Radíme, důležitá výhra proti Mladé Boleslavi, ty jsi měl gól, asistenci, hvězda zápasu, jak jsi zápas užil? Tak jsem rád, že jsem mohl přispět týmu, jak gólem, tak asistenci, hlavně jsme hráli. Zlomová byla asi ta první třetina, souhlasíš, kdy jste odskočili o tři góly? Jo, to určitě, tak 3-0 jsme vedli, pak jsme vlastně dostali ve druhé třetině, přidali jsme ještě na ten čtvrtý, takže už se zase trošku uklidnilo a pak jsme to nakonec dohráli. Byla tam i nějaká úleva po tom posledním zápase v Hradci, který byl bezbrankový, že se vám tady podařilo rychle skórovat? Tak já jsem v Hradci nehrál, ale myslím, že teďka pokaží, když skórem nejdřív jakoby a vedem, takže to je vždycky pro nás dobrý. Jak to by pomohlo hnedka na začátku, kdy si vybojoval ten puk v útočném pásmu a předložil Alexi Maletovi? Jo, tak zvedom je to sebevědomí, jako každá hrávka gól, že jsem jenom rád. Můžeš pak ještě přiblížit ten svůj gól, jak jsi to tam doloval na branku ještě? No tak vlastně Ondra Němec tam vystřelil, ale mu to nějak vypadlo, jak jsem tam do toho píchal a dopíchal jsem to až do brány. Jak se ti hrálo na centru první formace, do které ses dostal v průběhu první třetiny? No, jako my s jakými hráčema je to super hrát to. A snažil jsem se jakoby co nejvíc. No. Byla to velká škola pro tebe? Radili ti nějak nebo pozbuzovali tě na střídačce? Jo, tak jako je to velká škola, jako Martin Jera, tak to je hráč jako jezdný hráč, takže pro mě ten, jakoby jsem rád, že s nima jsem mohl hrát, jsme ty dvě třetiny. Tohle byl poslední zápas extraligy před reprezentační přestávkou, ale ještě v úterý hrajete v Lize mistrů odvetu s Jiviskylou. Víš, jestli nastoupíš a případně tohoto zápasu očekávat a s čím do něj půjdete? Tak u nich vlastně, tak oni strašně dobře bruslili, tak jsou to Finňáci, takže musíme makat, no a je to 3-3, takže ještě je o co hrát.